Takže čus lidi, takže vítám vás u dalšího dneska tvoje video na hru Modern Combat 4. Půjdeme pokračovat třetím pád, omlouvám se, ale strašně a myslím, že hodně už dlouho nebyl Modern Combat 4. Opravdu dávno a je to kvůli tomu, že já jsem tam měl natočený celý let's play, že víte, že počítač je zničený a hard disk je v prdeli a díky tomu v podstatě nemám ty data, takže to je všechno na tom hard disk, který zničí, takže hezký, můžu to natočit znova. Dáme si select level, dáme si třetí misi. Ale má to výhodu, nemusí to sestřihávat, ale natočíme jenom tak 12 minutovečku a potom to ukončíme. Protože mám strike. A vy víte, co to je strike. To je Counter Strike, ne. Tak si prostě zahrát chvilečku. Přichol jsem chtěl natočit ten prank call, ne, že co, týpek dělal píčoviny, sračky. Takže jsem to nenatočil. Ha. Měl bych prostě takový, oh, já jsem střílel, i když jsem ještě nebyl ve hře, super teda. Doufám, že vám nebudu lagovat to, mobil už stárne, takže pokud tam budou lagy, tak se nedivte. Ale rozhodně lepší než nic, jak se říká. Šulín! Nech mě. Myslím, že se to laguje, teda mě. Omlouvám se, že to je skillý hraní Modern Combat, už jsem dlouho nehrál Modern Combat, takže si pokud to hraju blbě, tak se nedivte. Moje skilly hraní Modern Combat 4 už jsou pryč, protože já už jsem dlouho nehrál Modern Combat 4, se přiznám. Ještě jete po mně vyšulení. Já ti dám Jeremy. To jsme nějak v Top Gearu nebo co? Ještě do faka všichni, hej. Grenade! Oh. Ano, fire. Hej, nech mě. Kde jsou? Kde je, kdo kde? Jedem, s medem. Nech mě, šulíčku. Jo, hezky dostal headshot, byl hezky headshotik. Hej, nech mě šulíno. O, na to, že toho hraju po dlouhé době, mi to docela jde. Ještě mě nezabili. No, můžeme očekávat za chvíli smrt. Smrt umění. Hej, tam o mě šije ten šulin s tím. Oum. A nikdo to nezabilo. Hezky, co? Hej, nestřelej po mně, hej, šulinu. Oum, ty vzpomenný záběr vždycky, když tu někoho střelíte, někoho trefíte, to je prostě lazec. Dobře, Danal, tam jsou další tři, na ně asi serem, ne? Nebo tak je zestřelíme, aspoň nějaké prachy budou. Vždycky, když jako střelíte, to za to se to jaké money a potom si můžete kupovat sračky a zbraně a... Ne, zbraně ne. Updatey na té zbraně. Já myslím 5000, jo, tak to je docela slušná hodnotka. Jo, tady je sniperkách, jo, takže budeme zase snajpřit. Ne, nečelejte po mně vy šulení, tady máte granátis. Granátis máte gratis. Hej, kde jste? Kde? Kdo po mně šije, kdo si opoužuje po mně šit, který jde ježa. Že to je nikdo, aha tam je. Dostal. Damn fuck, sniper kde? Kde je sniper, já vůbec nevím snipera. Jsi tak slepý nebo co, hej lidi, já jsem opravdu asi slepý. Kašla na snajpry teda. Ten dostal hezky. Granátové to tady zabijíme lidi, hej. Jak to, že žiješ, šuline? jak jsem to dal nožíkem, hej. Nevdal. Tak. Double kill. Ač pokud víte, tak ten kanál už není jen můj, samozřejmě, jako je můj, ale už tady nepracuju sám na tomto kanále a pracuje se mu jeden týpek, super týpek. Můžeme taky natáčet hry samozřejmě na Android, protože a potom si pojmenujeme jinak, budeme se jmenovat úplně jinak, takže to bude super. Budeme jmenovat. Jo, takže potom si přehodíme jméno, už mám i plán, jak to přejmenovat. Já se chtěl udělat takovou armádu, prostě
Hej, mě došli, ne, došlo, hej, proč to vždycky netrefím? Hej, nestřelejte po mně, šulení, vymrdaní, skurvení, hej. Jako fakt, to musíte takhle střelit po mně, 5 minut. Hej, nechte mě. Fuck. Fuck you, man, bitch. Hej, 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 tak si ho dej. Hej, hej, hej. Maxi vyprdy. Jeďte, ještě dám reklamu na alza.cz. Hej, nech mě. Vyndám kde nějakou kačku za kačku. Hej, jo, oh, shit, man, ne, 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 ne. Co druhou zbraň, tuhu. Boom. Oh, shit. Ty kokot, já se zabiju, já jsem debil. Ještě to video bude i sestříhané, takže tam bude intro, outro, auto, sračkon, pentan, hexan, xenan, nonan, heptan, hoptan, manan, dexan, dekan. Já nevím ani co. Pentan. Hej, nech mě. Sírovodíková kyselinko. To si říkáš kyselina, to je spíš hovno. Oh, aspoň že je mrtvý, hej. What the? What the hell? A nauč se aspoň trefit, hej. Haha, tak v pohodě. Nemůžu přeskočit tohleto, to je škoda. To ještě pořád žije šulín, hej, to jsem měl aspoň. Aha, ty nejsi můj, že to je můj. Proč ho nezabil? Jsem si říkal, hej, nechám je tam. Jdem dál. Bude jenom 12 minutovečka, protože nemůžu natáčet díl 15, blbý strike. No jo, nesnáším to, ale už končí za 4 měsíce, myslím už. Už myslím za 4, to bude konec. Je tak kolem za, ne, tak zase, když budou, tak asi o těch, asi na Vánoce už to bude pohodě. Na vánoční prázdniny budu bez strajku už. Je to sice ještě daleko, ale dobře, žijem všichni. Krátké videjka. Jdem nahoru. Jinak mám ten starý komp, takže tam to budu všechno stříhat. Takže jsem musel si nainstalovat Camtasia Studio, abych to mohl všechno udělat, ale jinak pohoda jahoda. Jak to všichni dostají do hetky. Hej ty, zemři. On je tajší, aha, on je zezadu, on je vzadu, hej. To je šulín. No, jdem sem, hej, tady ještě jeden. Aha, on ještě pořád žije, to je šulín. Jdem dál. Došlo vám na brokovnice, brokovnice si můžete strčit do prdele, protože brokolicáři i neumí dobře střílet. Kill him. Snipes. Oh shit. Ani jsem se do něho netrefil jednou, takže je to hezky pitný. Hej, nestřelejte do mě. Já že hořím. Tady v této hře nemůžete hořet. Bože, není takové realistické, že když půjdete do ohně, že zhoříte. Což je škoda, ale... A tím líp pro mě, aspoň nezemřu. Hej, jako, ukaž se, hej, ukaž se. Co tam dělají pořád, mastí si tam péka nebo co, hej? A on je tady ještě jeden. Ty... Dost lidí, hej. Jestli teď umřu, tak končí video, i kdyby to trvalo minutku. To faka věš. Tady by měl být ještě jeden, kde je? To je ten šulibrk. Není? Boom, boom. Tak, dneska mám hodně času, dneska můžu editovat videjka, i dáš dneska ještě vidět recenze za kup. Ta ne, dneska nevyjde, možná zítra, nebo dneska, to se ještě neví, podle toho, jak to stihnu. Editovat, protože to bude edit jak prase, jako nebude to jako, nebude to moc extra jako stříhané, ale bude to to co, super, nějak to vymyslím hezky, aby se to zestříhalo. Tak. Je to recenze, nebude to recenze na Android hru, takže se nebojte. Je to recenze na... Uvidíte sami. Ale určitě byste si to taky rádi koupili. Když to vidíte, opravdu to budete chtít taky. Protože mě se to hodně líbí. I když to... No, uvidíte sami. Nebudu vám tady
dělat předem překvapení. I když to není překvapení, ale to je jedno i tak. Tam musím hazet granáty, jsem se vždycky hazel granáty, to hodně pomáhá, hoďte tam pár granátů a prostě všichni chcípnou. Nemusíte se nějak párat se střílením. Potom jsem ještě používal ty granátomety, ty jich mám dost. Jo, 12. Bez tak už nepoužijem ani jednu. No vlastně ještě jednu použijem, ale jednu, takže si jednu necháme. Oh, to ještě nevybuchlo. Jako vat? Jdem dál. What the hell? Žádný Jeremy, žádný Jeremy, že co jsme zase v Top Gearu nebo co jako? Já už jsem hodně dlouho neviděl Top Gear, mohl bych se na to podívat, ale v úterý myslím, že je na Prima cool, ne? Já nevím, mě to jedno. Jež do faka šuli, ne? Kam, to je, zase nahoru. Tady se chodíme nahoru dolů, dopředu a dozadu. Enemy fire! Šulin, šulin a třetí šulin. Šulin plus šulin se, víte co to je? Šulin plus šulin plus šulin se rovná šulin na třetí. Umím počítat, hej. Jo, já musím udělat tady tohle, no. Když se uděláme na čas, 11. Dobře, já už to tady ukončím, tady budeme pokračovat, tady se to i savelo, takže pokud se toto video vám líbilo, můžete nechat like, můžete odběr, můžete se těšit na další pár, který já teď jdu natáčet, ale vy ho uvidíte někdy jindy. A vy se zatím mějte a zatím čus.